bych požádal o pozemek. Fajn, bude to 200 000. Cože? A co si čekal? Ten starosta potřebuje taky prachy. No tak na to vám seru. To je ale vesnický křupan. Já se mu pomstím. Přišel čas pomsty. Naval všechny prachy. Pojď blíž, já ti je dám do ruky. Pojď ke mně blíž. Nikdo se tady nebude.